Ahojte, tady Jenny a máme tady kouly z Mini Brands, ale tentokrát s hračkama. Jestli jste viděli moje poslední video, kde rozbalou tyhle ty koule, tak jste mohli vidět, že jsem byla naštvaná, že už se mi všechno strašně opakovalo. Dneska jsem byla v Tesku a oni to dokonce zdražilo. Už to s kartou stojí snad 450 nebo kolik, takže o stovku nahoru, ale na druhou stránku slevnili tyhlety, takže s kartou jsem za tuhletu kouli dala 160 korun a mají tam být malý hračky. Chtěla jsem i ty Disney hračky, ale to bylo furt ještě drahý, to stalo asi 230, tak jsem si řekla, že nejdřív zkusím tyhlety hračky, tady je na obalu Hello Kitty, takže prostě ty malinký hračky budou taky úplně prostě nějaký brandový, to je asi jasný, když je to Mini Brands. A jdeme se rozbalit překvapka. Dneska jsme měli spoustu překvapení. Třeba jsme šli k autu a zjistili jsme, že nám někdo vyfoukl gumy. Nevím, jestli je vyfoukl nebo praskl, ale asi někdo spíš opilej šel a chtěl se bavit na našem autě. Pak mám mít ráda lidi. Mortíkovi vypadl zoubek, to je milé překvapení, mléčnej zoubek mu vypadl našemu psovi, kdybyste nevěděli. A rozbil se mi zip na botě, takže jsem si koupila i nový boty v tom Tesku. Další překvapení pro mě bylo, když jsem se ráno probudila s totální rýmou. A zítra mám svůj Monster High večírek, prostě to se šlo s Matelem, kam mě pozvali, takže musím být zdravá a strašně se těším. A i z toho udělám video. A jdeme se podívat, co máme vevnitř. Tak máme tady 5 políček zase a jdeme otvírat. Aby jsem těch překvapení neměla málo, tak ještě během tohle natáčení mi z brýle vypačil beček, takže mi v nich nedrží sklo. Já už se normálně bojím, co mě čeká. Doufám, že aspoň tady budu mít nějaký hezký překvapení. Tak, první, co tady máme, je tahle ta truhlička, v který je písek. Tuhle hračku znám, takže vím, o co jde, a v tom je takový ten tvarovatelný písek. Takže to by byla první hračka. Jdeme na další políčko. A tady máme elektronický deníček. To je pěkný. Takový ten elektronický deníček, jak si tam zadáte kód a píšete si tam. To bylo i když jsem já byla dítě a teď je nová vylepšená verze. Taky hezký. Jsem zvědavá, co máme ve třetím. Doufám, že tam bude nějaká panenka nebo něco takového. Taky. A tady máme sliz. Sliz. Nechutnou hračku, která je teď ještě asi pořád in. Takže sáček, kterým je sliz. Zatím nevím, jestli mě to stálo za těch 170 korun, nebo nakolik mě to vyšlo. Ale ještě nejsme u konce, tady máme letáček. A tady máme transformera. No ten je docela pěkný transformer. Hezká hračka. Ten takhle letadílko a ten robot. Takhle to vypadá z druhé strany. A hele, máme tady 5 dolarovky, ty si hned dám do svého trezoru. Máme za co nakupovat bytíc. A chci se kouknout na tenhle ten letáček, kde máme ukázaný všechno, co tam máme. Takže máme tenhle ten deníček. Je tady i Play-Doh, různý stolní hry. Kasa a trezor, je snad nebudu mít zase kasu a trezor. Bankovky. My Little Pony, různý plišáci, Hello Kitty. Ovladače, mají tady být ovladače. Je a česací hlava, ta by se mi líbila. Takže to by byl celý výčet, co tam je za hračky. A nám zbývá ještě jedno poslední políčko. A máme šmitec. A v tom máme deskovou hru od Hasbra. A to je bohužel všechno. Takže jsme tam měli tuhle hru, deníček, magický písek, transformera, slime, jakože sliz, a 5 dolarovky. Nejvíc toho se mi líbí ten transformer, ten je opravdu povedený. A to by z téhle rozbalovačky bylo všechno. Dejte mi vědět, co se nejvíc líbí vám. Za mě vyhrává transformer. A mějte se krásně, suchozemci.